Dnes v číselné loterii Euromiliony losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře tato čísla. První osudí. 20. 33. 8. 4. 35. 22. A číslo 19. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo. A je to číslo 5. Ve hře Eurošance losujeme následujících 5 čísel. 8, 3, 9, 5 a 8. Výhercům blahopřejeme.